hráče dozadu, aby neslyšeli, na čem se domluvíme. Dva hráči, prosím, dozadu. A bude mít jednou prodávající. Jeden prodavač, prosím. Prodavač, dobře. Co bude prodávat? Co budou ti dva reklamovat? Uníkový výkon. Nakukovací pyrok. Možno. Šmeka. Kontaktní čočky. Ano. Takže hráči budou takové čočky. V momentě, kdy poznají, co reklamují, končí. No.
se to tady děje, není to v láku vůbec. Já se to zkouším. Tady zacházíte takhle s tímto objekty? Já jsem takhle s tím nezacházela, on mi to tady přijde. Vy jste nějaká zmatená? Oni si to dávají na spánky. V tuhle chvíli vyhlašují 15 minut přestávky.